Vítejte v Třebechovicích pod Orebem, malebném městečku ležícím na úpatí Orlických hor, kde vám s radostí představuji útulný byt 3+1 ke koupi. Byt se nachází v cihlovém domě o 4 nadzemních podlažích. Dům je ideálním místem pro bydlení rodin s dětmi i pro jednotlivce hledající klid a pohodlí. Prosluněný obývací pokoj poskytuje dostatek prostoru pro relaxaci a trávení času s rodinou nebo přáteli. Ložnice nabízí klid a pohodlí pro odpočinek, zatímco dětský pokoj je dostatečně velký pro všechny potřeby vašich dětí. Samostatná kuchyně je plně vybavená a připravena na vaše kulinářské zážitky. V bytě se nachází koupelna s vanou a samostatná toaleta. Občanská vybavenost v Třebechovicích pod Orebem je výborná. Najdete zde školku, základní školu, obchody, restaurace, zdravotní středisko a lékárnu. Navštívit můžete Třebechovický betlém, muzeum, pravidelné kulturní akce a mnoho dalšího. Pro sportovce a milovníky přírody jsou zde cyklostezky, turistické trasy a možnost vodních aktivit na nedalekých vodních plochách. Třebechovice pod Orebem leží přibližně 15 km od Hradce Králové, kam se dostanete pohodlně autem či hromadnou dopravou. Blízkost dálnice D11 také poskytuje dobré spojení na další okolní města. Přijďte se sami přesvědčit o kvalitách tohoto krásného bytu v Třebechovicích pod Orebem. Může se stát vaším novým domovem. Těším se na vás.